Podcast Hovory S můžete poslouchat ve vašich oblíbených podcastových aplikacích a na webových stránkách svatováclavskot.cz. Přejeme příjemný a ničím nerušený poslech. Vítejte u další epizody Hovoru S podcastu přinášejícím rozhovory s lidmi, kteří mají co říct. Od mikrofonu vás zdraví Luboš Fleischmann. Dnes si v Hovorech S budu povídat s ředitelkou muzea Tomáše Garrigua Masaryka, paní Magdalenou Elznicovou Mikeskovou. Budeme si povídat nejen o tom, co všechno se za zdmi muzea skrývá, jaký byl Masaryk jako člověk a jak by se cítil a choval v dnešním světě. Vítejte v Hovorech S, paní ředitelko. Dobrý den. Paní ředitelko, pokud byste měla někoho nalákat k návštěvě muzea jednou větou, co byste mu řekla? Tak určitě bych ho pozvala, ať si přijde prožít příběh T.G. Masaryka a jeho rodiny do velmi vstřícného, příjemného prostoru, konstruované sýpky z poloviny 18. století v Lánech. Vy jste vlastně působíte nejen v Lánech, to zná pravděpodobně každý, kdo žije v České republice, že v Lánech je muzeum TGM, ale vaše sídlo je v Rakovníku, že jo? Ano, muzeum T.G. Masaryka v Lánech je vlastně naše pobočka. Jinak spravujeme velkou část muzeí vlastně bývalého okresu Rakovník. Takže sídlo v Rakovníku, kde máme také expozici, pak máme vlastivědné muzeum v Jesenici, muzeum ve Strašicí, památník Joachima Barranda ve Skrých, pamětní síň Jaroslava Fraňka Nezabudicích a v Lánech to není jenom o Tomáši Garrigu Masarykovi, ale zde jsme nedávno otevřeli zrekonstruovaný objekt muzeum Alice Garrigue Masarykové a Českého červeného kříže. Takže těch objektů je opravdu dost. S tím, že máme ještě depozitární prostory samozřejmě. V Rakovníku máme 2 středověké brány, spravujeme tam galerii Samson Café, takže těch objektů opravdu je hodně. Jo, zůstaneme v Lánech. Vy tam děláte během roku několik akcí. Nedávno proběhl, to už byl několikátý ročník, ani nevím kolikátý den z TGM. Jak se na to připravujete a jak probíhá tato akce? Tak to už je taková tradiční akce, kterou jsme začali otevřením muzea v roce 2003 a souvisí vždycky s výročím narození osobnosti Tomáše Garrigua Masaryka s tím, že se snažíme to datum přizpůsobit na víkendy, aby mohli návštěvníci z široké veřejnosti navštívit muzeum. A je to vždycky, má být taková příjemná akce pro širokou veřejnost, která je sice spojena s pietním aktem, ale my dbáme na to, aby to byla vždycky taková příjemná veřejná akce, protože víme, že ty pietní akty někdy jsou takové jednoúčelové, že přijedou různí politici a že je to jenom, aby se tam ukázali, dali věnec a odjeli, tak tady to není akce tohoto typu. Chceme vždycky, aby se tam lidé cítili příjemně, aby si užívali historické informace o Masarykovi, procházeli si muzeum, aby to bylo opravdu takové příjemné prostředí podobné tomu, když vlastně T.G. Masaryk pobýval v Lánech, tak to také nebylo tak až moc oficiální prostředí, ale spíš to rodinné prostředí, tak aby se to tomu přibližovalo. Já vím, že v letošním roce tam dokonce místní restaurace ten den vařili jídla, které měl Tomáš Garrigue Masaryk v oblibě. Jaké to byly jídla, když už jsme u toho? Ano, to je naše takové oblíbené téma. My jsme s tomu zaměřili kdysi i několik akcí a výstav a tam je úžasné, že Tomáš Garrigue Masaryk byl v jídle velice skromný a sám říkal, že mě má rád jídla, která mu vařívala jeho maminka. A jeho maminka byla původním povoláním kuchařka, Terezie Kropáčková. Bohužel nedochovala se nám mnoho receptů ze vzpomínek a z různých poznámek. Víme, že nejoblíbenějším jídlem T.G. Masaryka byly švestkové knedlíky s mákem. Pak měl rád třeba bramborovou polévku, rodina měla ráda halušky, protože často pobývali na Slovensku a objevují se tam i různé takové pokrmy jako škubánky, oukrop, to je česneková polévka a další prostě taková ta typická
staročeská, můžeme říct i staromoravská jídla, protože Masaryk pocházel z Moravy, takže určitě to bylo taky trochu ovlivněná ta chuť. A co ho taky ovlivnilo, tak jeho manželka byla Američanka, takže ona přinesla ještě takový trošku jiný styl stravování i vlastně tady z té strany. Takže u Masaryku se třeba jako u prvních jako obyvatel jako Čech vyskytovala k snídani i ovesná kaše, nebo tento styl jídla, jakože, který byl přinesen z Ameriky. No a pak ještě jsou zajímavými zdroji recepty, ale jídelní lístky z různých takových formálnějších obědů, které Masaryk pořádal a z toho si vždycky dochovalo takové menu a tam víme, co třeba bylo na menu, to už bylo taky slavnostnější, takže tam nechybí samozřejmě třeba kachna, ale i zvěřina, protože samozřejmě součástí Mlánského zámku byla i obora, takže i zvěřina byla na chodu a další zajímavosti. Čím to vlastně je, nebo jak to vlastně celé vzniklo, že pan prezident Masaryk si tak oblíbil lány? No, on, když se stal prezidentem, tak se hledalo vhodné letní sídlo pro Tomáše Garrigua Masaryka. Ono to mělo více důvodů, protože Pražský hrad do té doby nebyl zase tak intenzivně obýván, takže tam musely probíhat velké opravy a úpravy stavební. A přece jenom Masarykovi bylo už 68 let, takže potřeboval taky trochu pro tu práci klid a nějaké zdravější prostředí. Hledalo se několik letních sídel, on chvíli pobýval třeba v Hluboši u Příbramy, pak jedním z typů byla například i Smečno nebo Brandýs nad Labem. Uvažovalo se o Průhonicích, no ale nakonec vyhráli právě Lány, protože ty byly až do poslední chvíle vlastně ubývány rodem Fürstenbergů, takže byly v dobrém technickém stavu, byly blízko od Prahy, takže se tam mohlo dojíždět i z Pražského hradu a zpět. Využívala se k tomu i železnice, jak známo, tak dřív železniční zastávka Stochov nebyl Stochov, ale jmenovala se Lány. No a byla to i taková výhodná koupě s tím, že tam byla nějaká refundace v rámci hospodářské reformy, pozemkové reformy s rodem Fürstenbergů a k zámku Lány patří právě ta rozsáhlá lánská obora, kterou pak stát zakoupil se zámkem Lány a to místo je i takové velice příjemné. Krásný zámecký park. Myslím si, že i to Masaryka velice oslovilo a ovlivnilo a prostě si Lány oblíbil. Možná i na první pohled. On měl velký vztah ke koním, často rád jezdil na koních. Vyrážel na projížďky. Existují nějaké méně známé příběhy z Lán spojené s jezdeckými výškami? No, on se začal učit vlastně to jezdectví až v pozdním věku. To je také zajímavé. Ale bylo to i jeden z druhů takového sportu pro něj, které ho udržovalo v kondici. A tím, že právě byl ten rozsáhlý zámecký park obora, tak on opravdu mohl jezdit na koni skoro každý den. Měl svého oblíbeného koně Hektora, ale jinak samozřejmě tam byly i další koně. O koně se mu staral jeho podkoník Krejčík. A když vyjížděl, tak ho vždy doprovázel někdo z hradní stráže, z jeho osobní stráže. Ten také musel mít na koni. To jsou ty známější informace, o kterých se ví. A pak jsou takové ty méně známé, až někdy lidové, tak on Masaryk neměl rád takový ten doprovod, chtěl si občas tu jízdu užít sám, takže jim často ujížděl. Oni se trošku báli, aby jim někde... Jako pan prezident Havel utíkal svým bodyguardům v těch 90. letech začátku. I Masaryk ujížděl svým bodyguardům. A pak chtěl si prostě užít asi to jízdu solo prostě, takže se člověk nediví. A potom hodně pamětníků, které ještě třeba po roce 2000 občas staří lidé si pamatovali, tak ho měli právě toho Masaryka spojeného s tím, že ho viděli na koni, že kolem nich jel na koně, že se s nima dal do řeči. Takže to byly takové jako vzpomínky těch místních obyvatel. Jaký byl vlastně Tomáš Garrigue Masaryk jako člověk? Lidé ho znají jako přísného prezidenta, se traduje, někde jsem slyšel, ale jaký byl v soukromí?
nevím, do jaké míry je jako přísný prezident. On totiž měl dvě roviny vnímání jeho osobnosti. On v profesorském období byl velice neoblíbenou osobností pro své opravdu revoluční nebo takové zásadní názory, jak vlastně stál vždycky na straně pravdy, to je například Hilsnerova aféra nebo boj o rukopisy. Takže tou společností byl vnímán velice negativně na konci 19. století. No ale pak přichází období první světové války a po válce se on vrací jako najednou osvoboditel, prezident, kterého přirovnávají k vlastně, co předtím tak zažili císaře pána. Tak pro běžného obyvatele je to nový císař pán, že? Takže najednou k němu zhlíží národ jako takovému symbolu. No a on vlastně už nemůže dělat zase tolik radikálních věcí, jako dělal předtím, když byl profesorem. Už musí přece jenom dodržovat nějaké dekorum a jet z těch intenzích reprezentace státu. Takže otázka je, do jaké míry byl přísný, spíš asi už neměl tolik pravomocí, ale se vzpomínek různých jeho spolupracovníků, rodiny, tak to musel být velice příjemný člověk na setkání, rád komunikoval. A třeba máme i vzpomínky, kdy jezdívali do Topolčanek a tam opravdu to vnímal jako takovou pozdně letní dovolenou. A tam dokonce máme záznamy, že s vnukama válel sudy na louce a podobně. Takže to, že se uměli někdy i odvázat. Vy jste říkala, že lidé byli rádi, že ho potkávali, zamávali mu, když jel na koni a tak. Co on by vlastně jako dělal v době dnešních sociálních sítí a podobně? Jak by se mu tak jako asi, jak by se cítil? No, tady je otázka, jestli by to bylo v tom době, kdy byl prezidentem, anebo když byl profesorem. Já si myslím, že v době, kdy byl takový jako spíš jako buřič a stojící si za tou pravdou, tak bychom se hodně divili. To by nebyl taky tak oblíbený člověk, protože by se nebál říct svůj názor, když by se mu něco nelíbilo. A myslím si, že i by ty sítě klidně využíval, protože on měl rád technologie, on měl rád moderní technologické vynálezy, měl rád třeba rozhlas, velice ho zajímal film, takže by to určitě využíval. Ano, a jako prezident tam asi pořád je otázka toho úřadu, protože přece jenom v tom úřadu už si nemůžete dovolit tolik, co si můžete dovolit jako profesor. Ono je to znát třeba i právě u Masaryka prezidenta. On se často chtěl vyjadřovat k různým věcem, které se mu nelíbily a už nemohl tak veřejně, tak psal třeba různé články pod pseudonymem do dobového tisku. No to už je ale taky ta doba pryč, dnešní jako politici, prezidenti už mluví tak, jak to cítí. Přesně, no je to tak. Tehdy to bylo přece jenom ještě tak trochu svázáno konvencemi, ale ta doba byla taky trošku jiná, byla noblesnější, diskuze probíhala přece jenom na noblesnější úrovni, dnes už je to jako hodně drsnější. Jasně, a jak se občané tedy dovídali o jeho názory? Dnešní mladí samozřejmě ví, že na co se podívají na internetu, to je. Každá informace, která se stane na druhém konci světa, je během minuty i u nás. Byly to hlavně noviny, osobní setkání, nebo existoval nějaký jiný komunikační kanál, který se dnes teda už tolik nevyužívá? No byly to právě noviny, samozřejmě těch vycházelo opravdu veliké množství deníků za první republiky. Pak to byl rozhlas. Měl také rád rozhlas, často mluvil do rozhlasu, zachovalo se i mnoho jeho vystoupení. A potom to byl ten film, se dostávalo do kina, lidé hodně chodili do kina a tam pak před filmem byly různé zprávy, zpravodajská relace byla v kině, takže se točily různé krátké filmy a tam mohli vidět Masaryka s tím, že dokonce máme i památku od americké filmové společnosti, která ho natáčela v Lánech a kde i posílá pozdrav americkému prezidentovi, mluví anglicky, takže to se zase mohla na to podívat společnost ve Spojených státech, takže i zahraniční televize, nebo ne televize ještě, ale filmové společnosti natáčeli Masaryka. A má vaše muzeum ještě nějaké další
zajímavé dochované dopisy nebo dokumenty, které ukazují, jak Masaryk reagoval na zpětnou vazbu od lidí? Tak my zase těch archiválí nemáme tolik. Přece jsme zaměřeni hlavně na trojrozměrné sbírky, takže máme jenom drobnosti a nejsou to nějaké úplně zásadní dokumenty. Jsou to spíš různé poděkování za pozvání a podobně. Ale bohatý archiv lze nalézt v archivu Masarykova ústavu Akademie věd ČR v Praze a tam opravdu je několik fondů, které lze projít, nebo to prezidentské období je hodně mapováno ve sbírkách archivu Kanceláře prezidenta republiky, takže pokud by někoho zajímalo, tak může určitě využít tyhle zdroje. Co teď připravujete v Muzeu Nového? Tak my teďka máme novou, velice krásnou výstavu o Herbertu Masarykovi, o synovi T.G. Masaryka, který je takovým jako trošku opomíjeným členem rodiny. Mnoho lidí o něm zase tolik neví. On byl velice nadaným malířem, ale i sportovcem. Takový velice zvláštní člověk, taky trošku bohém, který vlastně se oženil s vdovou po malíři Slavíčkovi. Právě z linie Herberta Masaryka dnes žijí i potomci, protože jinak celá rodina bohužel vymřela. Potomci už nejsou přímí potomci, takže jenom od Herberta Masaryka. No a ve spolupráci právě s Masarykovým ústavem jsme připravili tuhle výstavu, která představuje tuhle osobnost. Bohužel Herbert Masaryk zemřel velice mladý v roce 1915, takže to je i důvod, proč se o něm ví tak málo. Ale zachovalo se po něm i velká část jeho výtvarných děl, takže ve výstavě je možné vidět jeho obrazy, ale i různé skici. Je to opravdu také zajímavé téma. Pojďme ještě přiblížit pro některé z našich spoluobčanů, kteří ještě například nebyli nikdy v muzeu v Lánech nebo v Rakovníku. Co zajímavého tam mohou spatřit? Tak úplně to top jsou samozřejmě dotýkané předměty Masaryka a jeho rodiny, takže v muzeu T.G. Masaryka v Lánech vystavujeme jeho jezdecký oblek tmavý. Takým největším unikátem jsou asi šaty Charloty Garrigue Masarykové, manželky T.G. Masaryka. Nemáme zatím zprávu, že by vůbec se někdy dochovala unikátnější památka právě po jeho manželce. Pak samozřejmě různé součásti oděvů T.G. Masaryka, jeho cvikry. Máme i nábytek, na kterém seděl v zámeckém parku, jeho křeslo ze zámku a takovéhle ty typické dotýkané předměty. Ono je to právě o tom, že hlavní úlohou muzeí je uchovávat trojrozměrné předměty pro budoucí generace. A spoustu návštěvníků si myslí vlastně, že všechno, co je vystaveno, že to je všechno, co to muzeum nabízí. Ale spoustu věcí je právě i v depozitářích. Vlastně naše instituce v rámci i poboček, tak spravujeme zhruba 30 000 sbírkových předmětů. A úplně nejdůležitějším naším úkolem je ne je vystavovat, ale uchovat je pro další generace. A tak pořád jsme v takovém tlaku, že samozřejmě bychom rádi vystavili co nejvíc věcí na jednom místě, ale zároveň to pro ně je samozřejmě náročné, protože každé vystavení musíte hlídat osvětlení, vlhkost. Každým vystavením se ten předmět poškozuje a zároveň právě se snažíme uchovat pro ty další generace, takže pořád máme takové dilema. Ale musíte teda rozšiřovat kapacity skladů. To taky. A hlavně, protože to je věc, o které se moc neví, není v tom trendu pro toho, přece jenom výstava, ta je hned vidět, to je úžasná reklama. Depozitář ne, to je tiché místo, sklad, který musí být dobře zabezpečen, vybaven technologiemi, které tam zachovávají vlhkost a intenzitu osvětlení a další požadavky. Dobře. A dá se to vyřešit tím, že můžete ty výstavy, které máte schované v depozitáři, půjčovat? Můžeme také půjčovat, ale to je taky záležitost, ten půjčitel musí dodržet ty výstavní podmínky. Ale chci říct právě, že ty depozitáře nejsou zrovna v dobrém stavu, ale to je ve většině jako muzeích. Samozřejmě některé jsou na tom líp, některé už, takže i my se snažíme budovat, zkvalitňovat, hledat nové prostory, takže je to hodně náročný z téhle strany.
pořád zajišťovat to, aby jsme zachovali ty sbírky, aby jsme měli krásné výstavy. Jasně, a ještě se vlastně musíte přizpůsobit i době, že jo? Protože mladí preferují interaktivní výstavy. To je druhá věc. Ano, média ve výstavnictví, to řešíme také neustále, média, interaktivitu. A nejdůležitější jsou samozřejmě ty sbírkové předměty, ta autenticita, to si myslím, že by mělo být vždycky při té prezentaci nejdůležitější, když jsou také trendy muzejní, že někdo jde tím směrem, že výstava je založená jenom na té multimedialitě a na efektech, ale já si myslím, že tam vždycky musíme najít nějakou rovnováhu. No ale trojrozměrné sbírky, určitě interaktivita, určitě média, ale ty média s tím je problém, protože jsou velice drahé na pořízení a strašně rychle zastarávají. A i ta péče o ně je velice nákladná do rozpočtu. Takže jsme pořád v takovém dilematu, jak to udělat, aby to bylo co nejudržitelnější, aby to vydrželo co nejdéle, ale zároveň, aby to bylo pro návštěvníky zajímavé a aby jsme byli tak trošku i konkurenci některým zábavním podnikům, což teda jako moc je velice těžké. Já jsem se na to chtěl zeptat právě, jaká je dnes vlastně největší výzva pro muzea vašeho typu. Jestli je těžké přilákat návštěvníky v době, kdy trávíme čas na internetu, využíváme všechno, co je digitální a ten živý člověk jako je luxus skoro, ne? Tam jako když přijde. Nebo se mýlim? No ku podivu, co se týká návštěvnosti, tak ten trend není, že by ubýval, naopak to pomalu jako dobře. Takže to jsme raky rádi, ale ta snaha opravdu už musí být hodně veliká, musí se o to člověk pečlivě starat, jak právě prostřednictvím reklamy, té atraktivnosti výstavní a expoziční a pořádat akce, takže opravdu se o to musí starat a dávat o sobě vědět. A spolupracujete se školami? Například v Lánech chodí žáci ze základních škol z okolí nebo možná i z České republiky celé? Ano, no se dokonce už teďka je to i součástí návrhu obnovených takových jako školních osnov, že návštěva v muzeu by měla být součástí edukace. Takže ano, i my máme edukační programy pro školy, nabízíme pro různé stupně, od první stupeň, druhý stupeň gymnázia. A musím říct, že třeba co se týká muzea TG Masaryka v Lánech, tak ten zájem je veliký. Školy tam jezdí z celé republiky a využívají to, že si to téma vlastně těch novodobějších dějin, tého období první republiky a TG Masaryka, že si to tam mohou nastudovat přímo na místě a nemusí si to poslouchat ve školních lavicích. Ale i v ostatních objektech, co máme, tak samozřejmě děláme programy pro školy, máme edukační programy. To už dneska by mělo být taková automatická součást muzejní práce. Plánujete v nejbližší době něco nového nebo unikátního, abychom třeba i nalákali nové zájemce o návštěvu vašeho muzea? Tak my to teďka máme trošku komplikovanější, protože rekonstruujeme muzeum v Rakovníku. To je velký projekt, kde chceme udělat nové zázemí, pokladny, výtahu, nové expozice. Bojujeme teďka o 2 objekty, které by mohly sloužit jako depozitář. Máme zadávací dokument pro studii na nový depozitář ještě, takže máme docela dost projektů, které nejsou vidět. Ale co občas je takové příjemné, tak možná se nám podaří získat ještě do expozice nový předmět z pozůstalosti Jana Masaryka. Ještě nebudu prozrazovat, který, protože to bude takové zajímavé a unikátní, jestli se to podaří. Vy jste příspěvková organizace Středočeského kraje. Jak se vám spolupracuje vlastně s institucí, jako je Středočeský kraj nebo Krajský úřad Středočeského kraje? Tak já myslím, že tam je jako výborné to zázemí finanční. Jako příspěvkové organizace krajské jsou opravdu, když porovnám ještě s jinými třeba městskými, tak je tam prostě opora ve stabilitě a vlastně v tom financování. Ale my ve Středočeském kraji máme trošku takovou nevýhodu, protože je nás hodně těch příspěvkových organizací kulturních na jednu instituci. Je nás vlastně 19.
A i když samozřejmě všichni spolupracujeme, tak je to taková trošku jako stejně konkurence a pereme se o ty návštěvníky toho Středočeského kraje. Kdybyste mohla pozvat na návštěvu nějakého jednoho historického člověka, kdo by to byl a proč? Kromě Masaryka samozřejmě. No já tohle vůbec nevím, protože asi já zjišťuji spíš to, že by mi strašně zajímalo, že bych se někdy chtěla dostat jako nějaká taková ta odposlouchávací moucha do některých dějinných událostí, které probíhaly a to už je jedno, jestli to bylo jako v období Masaryka, nebo jak se zabýváme Alicí Masarykovou, protože máme obrovský rozptyl té muzejní práce. Člověk by se strašně chtěl zabývat právě jenom tím Masarykem nebo Alicí Masarykovou, ale jak mám víc těch poboček, tak samozřejmě se člověk zajímá i o další témata. Máme šikovné archeologické oddělení, které nachází úžasné nálezy, takže tam taky stále jako řešíme, jaký mají původ, kdo je používal a podobně. Teď zpracováváme třeba materiál podniku Šamotka, kde jsme získali také spoustu věcí, takže tam zase další zájem a říkáme si, jak to asi bylo tehdy, když vyráběli tyhle nasévané dlaštice a tak. Takže kdyby mohl člověk mít nějaké zrcadlo nebo se nějakým způsobem vždycky dostat do určité období, tak to by se mi asi líbilo úplně nejvíc. Když teda mluvíme o historii a o archeologii a že máte oddělení archeologické, které s vámi funguje dobře, kde vlastně získáváte všechny ty nálezy, to, co je součástí muzea? Tak když to jsme jako sbírkový fond, tak vznikal tak jedno z nejstarších muzeí, co máme v rámci těch našich poboček, je třeba Muzeum Nové Strašecí. Po něm pak následně vzniklo Muzeum v Rakovníku a tyhle muzea vznikly díky takové velké vlastenecké akci národopisné výstavě československé, kdy v Praze proběhla taková etnografická výstava, kde kam mohly různá města posílat takové věci, na které byly pyšní a které charakterizovaly ten jejich region. Když ta výstava skončila, tak spoustu věcí zůstalo v těch regionech a tam vznikala ta muzea, to je taková ta nejzákladnější linka toho 19. století. No a pak obohacovali sbírky různí donátoři. Co se týče třeba archeologie, tak tam hodně věcí přichází z výzkumu, které teda už, nebo přicházelo z výzkumu, teď už to není tak intenzivní, protože už výzkumy vlastně dělají hlavně univerzity a odborná pracoviště. Naše oddělení spíš jezdí na takzvané dohledy, to znamená, když někdo někde chce stavět, tak by to měl prohlédnout archeolog. A pak jsou to různí nálezci, kteří nám třeba přinášejí i nálezy. A ta cesta těch sbírek je opravdu různá. A kde vás mohou lidé sledovat? Má muzeum webovou stránku, to má, sociální sítě nebo nějaký online obsah? Máme Facebook. Facebook má každá ta pobočka svůj, takže určitě tam se můžou návštěvníci o nás dozvědět, Instagramy, no a pak i kanál YouTube. Bezva. Paní ředitelko, já vám moc děkuji za krásný rozhovor. Bylo mi potěšením a těším se někdy brzo na viděnou. Já taky děkuji a shledanou.